Well, it's certainly a privilege to be here this morning. I hope we can cough up. Rozhodně je mi ctí být zde dnešní ráno. Doufám, že budeme schopni zvládnout toto téma a děkuji vám za velkou poctu. Když někdo se dostane do Afriky, každý chce vidět velkou pětku. A to je slon, lev, nosorožec, buvol a leopard. Pokud jste ji neviděli, teda velkou pětku, vy jste neviděli nic. Ale proč každý chce vidět velkou pětku? No, zřejmě, velká pětka je v jistém smyslu vzrušující. Velké pětce je vlastní prvek nebezpečí. A také královský sled a síla jsou spojené s velkou pětkou. A pokud by vás někdy pronásledoval slon přes kilometr, pak víte, že element strachu a respektu je asociován s těmito bytostmi. Tak tady je velká pětka. A když se podíváme na lva, byli jste někdy ohrožen lvem? Nemyslím si, že by někdo v Kanadě mohl být ohrožen lvem, ne takli? Zrovna nedávno jsem byl v Africe a část naší skupiny hrozbu lvího útoku zažila. To je skutečně hrozostrašný zážitek. Protože když lev útočí, nesmíte utíkat. Pokud poběžíte, skončí to smrti. Stanete se lvi kožisty. Pokud lev půjde na vás, musíte vstát tak a dívat se mu do očí. A pokud budete mít štěstí, tak lev se přiblíží sem, na tuto dálku a zastaví se, pak zavrčí, otočí se a odejde. Jestli vy přežijete tento okamžik, tak dál všechno bude v pořádku a pokud ne, zemřete. A co se stane dál, vás již nebude zajímat. Buvol je extrémně nebezpečný a je nepředvídatelný stejný jako nosorožec a slon. A leopard? Leopard, pokud někdy leopard zautočí na vás a vy se stupnete a budete se dívat jemu do očí, tak je z vás mrtvola. Nikdy se nedívejte leopardovi do očí. Pokud leopard se nachází v bezprostřední blízkosti, musíte dělat hluk, mávat rukama, křičet bong, bing, bong, cokoliv a nikdy se na ně nedívat. Vždy se dívat jen na stranu. A nikdy nedělejte rychlé pochyby, jen po malými kroky jdete pryč. Takže každý z nich má svoji vlastní povahu, každý z nich je jedinečný a každý prezentuje svou lekci o Bohu. Lev má v sobě něco královského. Nenadarmo se mu říká král zvířat. Je to panovačný, je vládce. To nejvíc vestižně. Leopard je nadherný, lesklý, splývající se s přírodou a tyto zvířata mohou nám hodně povědět o Bohu. Ale já chci mluvit ne o této velké pětce. Chci mluvit o úplně jiné velké pětky. A tato velká pětka, o které chci dnes hovořit, to jsou pět velkých otázek, které řídí život na této planetě. Protože mohou naučit nás mnohem více než velká pětka zvířat. A jsou mnohem vzrušující než cokoliv jiného, co svět může nabídnout. Takže pět velkých otázek. Odkud pocházím? Proč existuji? Kam mířím? Proč tato planeta je v takovém nepořádku? A jak je proto všechno existuje řešení? Zde jsou pět velkých otázek. A každá z těchto pěti otázek představuje samostatný vědecký obor. To je obrovský vědecký odvětví, které se zabývá studiem každé z těchto otázek. A jak to vypadá, žádná z těchto otázek nemá správnou odpověď. Jedině pokud nepoužíváte učebnici. Nemáte-li návod, v těchto pěti otázkách se ztratíte. Každý ví, že člověk je od přírody zvědavý a tady máme co dočinění s mladými lidmi. Jsou všetečné a moderní
Vzdelávací systémy, říkám to s lítostí, nejsou zaměřeny na práci se zvědavou myslí. Moderní vzdělávací systémy jsou navrženy tak, aby zpracovali poznatky, vymodelovali a vytvarovali podle standardu, který dle přesvědčení některých musí být přísně stanoven. Boží přístup byl vždy jiný. Boží cestou bylo učit poznávat na základě zvědavosti. Děti se rodí s přirozenou zvědavostí. A rodiče mají tu výhodu tuto přirozenou zvědavost uspokojit. Mám na mysli první otázku, kterou dítě položí, až dosáhne tohoto věku, kdy bude schopen klást otázky. A tato otázka je, odkud jsem přišel. Běžně odpověď je, jdi, zeptej se maminky. A máma si zamyslí a řekne, já si myslím, že bys měl zeptat na to tatínka. A když přijde k vám, odpověď je, no, myslím si, že ty jsi výsledkem procesu mitozy a replikace, který vyústil v rekombinaci na tak tebe. A dítě se podívá na vás a řekne, promiň, a co to znamená? Myslím si, že bys měl zeptat mámu. Není to běžná odpověď? Tak odkud vlastně přicházím? No, existuje celá věda, která se zabývá otázkou, odkud přicházíme, a je rozdělena do odvětví tak, aby různé lidi se mohli zapojit do tohoto výzkumu. Pokud se jedná o podstatu věci, nazýváme ji kvantovou fyzikou, a pokud jde o biologické procesy, nazýváme ji filogenezi, nebo vývoj, anebo říkejte, jak chcete. A teď, kvantová mechanika je ohromující vědecký obor. Přemýšleli jste někdy nad týdnem stvoření? Přemýšleli jste si někdy nad tím, jak Bůh v první den řekl, a nastane světlo? To je to, co řekl. A nastane světlo. Pak nastalo světlo a nastal večer a nastalo ráno, den první. Když nastal šestý den, Bůh stvořil všechna zvířata na planetě, všichni pozemní, kdo žije na souši, ne morské živočichy, ale letající všech suchozemských živočichů, včetně velké pětky. On stvořil je všechny a když se podíváte na to, jak je složitá biologie těchto zvířat od nematody, chlistice, počínaje do kroužkovců, až na červy, do savců, do plazu, do obojživelníků. Každý z nich je natolik složitý, natolik různorodný. A potom všem na konci stvořil Adama a Evu. A pak pojmenoval všechna zvířata a pak představil sám sebe. Není toho hodně pro jen šestý den? Není tomu tak? Tak co se stalo v první den? Budiš světlo. A teď prosím mě omluvit, ale ve svém malém mozku stále si kladu otázku, co je tak důležitého na tom, že Bohu trvalo celý den vytvořit na konci svět? Trvalo mu pouhý den vytvořit všechna zvířata v celé jejich rozmanitosti, všichni rozumní tvorové. Všechno, co mělo být stvořeno a naplněno v celé jeho složitosti, jako zvířat, tak u lidi, na co si jen může pomyslit i všechno, co s tím souvisí. A on řekl, budiš světlo. Tak, kvantová fyzika nám může povědět, proč světlo je tak značná věc. Světlo je základem z všeho. Nebude světlo, nebude nic. A Bůh přišel k tomuto světu a svět ležel v temnotě. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč svět měl být ve tmě? Čím to je, že je ve tmě? A uprostřed temnoty Bůh řekl, budiš světlo. A tak se stalo. A Bůh oddělil světlo od tmy,
A teď, kde byl Satan, když Bůh tvořil svět? Zřejmě tady někde dole. Je takhle? A proto tam byla tma. Protože kde není Bůh, tam je tma. Protože Bible nám říká, že Bůh je světlo, je to tak? Takže nepřítomnost Boha musí být tmou. A tak uprostřed tmy Bůh říká, budíš světlo. Dobré. A co Bůh se chystal udělat s touto temnotou? Bůh chtěl rozehnat tmu pomocí světla. Ale jaký to má smysl rozhánět tmu, jestli není nikdo, kdo přináší světlo? A kdo má představovat světlo a jak tma by měla být přítomnosti světla překonána? A teď fyzici zkoumají světlo a jsou v rozpacích, protože pokud světlo rozložit na jednotlivé složky, tak světlo se skládá z fotonů. Z fotonu. Co je foton? Foton je jednotka. Jsou to částice? Co je to? No, evidentně mají účinek. Můžete jimi zasáhnout nějakou přijímací plochu, něco takového, jak můžete vidět na těchto kamerách. A vytváří natolik silný účinek, že to způsobuje změnu chemické struktury a vše, co se děje v přijímací, bude se zaznamenávat a může být zobrazeno. Takže světlo rozhodně vyvolává účinky. Ale pak jsem začal přemýšlet, co je to. Je to něco, nebo je to nic? Zkoumal jsem si to, studoval, pak ty slavné experimenty, kdy oni rozbíjeli je v těch megapřístrojích, které byly vynalezeny v urychlovačích, kde mohli se zkoumat subčástice jednotlivé. Nejlepší vědecké mozky byly fascinovány otázkou světla a nikdy nemohli přijít na to až do dnešních dnů, protože otázka zní, odkud přicházíme. Odkud jsme přišli? I oni vzali foton a vystřelili ho, boom, a na druhém konci byl terč s otvorem. Foton prošel otvorem a vy mohli spatřit světlo, jak on působí na obrázku, na obrazovku a zanechává stopu. Aha. A pak oni vzali přesně stejný foton a střelili ho přes terč s dvěma otvory. A foton prošel přes tyto dva otvory. Pak oni udělali 3, 4, 5, 6, 7, 9, 100 otvorů. Vzali foton a střelili ho přes všechny tyto otvory. A on prošel přes všechny. Je tu něco špatné? Tak co je to? Substance? Je to hmota? Nebo je to vlna? Nebo co je to? Tak to je substance, protože jej lze měřit, ale je to také vlna. Takzvané možná je a možná ne. A co je atom? Z čeho se skládá? Skládá se, říkáme my studentům, skládá se z neutronu a skládá se z protonu a skládá se z elektronu. Tak dobře. A z čeho se skládají oni? No. Oni se skládají, když se podíváte na protony a neutrony, oni se skládají z kvarku. Tak, dobré. A co je kvark? Kvark je nedílnou součástí hadronu a co je tohle? No, pokud je všechny rozložíte, tak elektron neskládá se z kvarku, ale proton a neutrony jsou složeny z kvarku. Kolik existuje kvarku? Tři kvarky. A co je kvark? No, pokud rozložíte kvark, tak existuje horní kvarky a dolní kvarky, snad i levý a pravý kvark a ještě běžící kvark a jakýkoliv jiný kvark. A pokud rozložíte je, tak se dostanete do fotonu. A co je foton? Je to světlo. A je světlo hmota? Nebo světlo je vlna? Ono buď existuje, nebo neexistuje. Ano, ovšem, že existuje.
my můžeme její zaznamenávat. A tak oni chtějí vědět, z čeho se skládá, co to je. Prosíme, pomožte nám, co to je. A tak se zrodila teorie velkého tresku. Samozřejmě, že byla navržena křesťanem, byla navržena Lemaitrem v roce 1931, to byl jezuitský kněz, teda římskokatolický kněz a fyzik, a nyní po celém světě se učí, že tak vše vzniklo, vše, co víme. Tak odkud přicházíme? My přicházíme z velkého tresku. A teď, v čem spočíval velký tresk? Velký tresk byl výbuch. Výbuch čeho? Dobře řečeno. V listopadu 14. roku, což je konec loňského roku, papež František řekl, velký tresk je realitou. Bůh není kouzelník s kouzelnou chůlkou. A podle bulvaru toto konečně skoncuje s pseudovědou, že my všichni procházíme od Boha stvořitele. Zajímavé, že? Einstein řekl, dokud zákony matematiky mají jakýkoliv vztah ke skutečnému světu, pak jsou nespolehlivé. Jsou spolehlivé jen do té míry, pokud nejsou založeny na skutečnost. Jinými slovy, on řekl, že nerozumí tomu, co se děje. To je to, co řekl. A slavný japonský fyzik Mikio Kaku, kvantový fyzik, řekl zajímavou frázi. Děláme to proto, že chceme pochopit, jaká je naše role ve vesmíru, proč žijeme. A všichni tyto lidi jsou ateisty. Nebo vezmeme Hawkinse. Teprve nedávno on připustil, jelikož jeden z členů jeho rodiny měl zážitek blízké smrti, že nějaká forma božství musí existovat a nazval ji božským faktorem. Nebo fyzik Lawrence Krauss, který je mimochodem blízký přítel Richarda, který z celého srdce nenávidí Boha, řekl, v rozporu s logikou, to je jen pravděpodobně, že jsme získali něco z ničeho, ale to je naprosto nevyhnutelné, my musíme něco získat z ničeho. Ale, promiňte, proč my musíme něco získat z ničeho? Jenom proto, že my existujeme. A taky jeho přítel, Dawkins, ve své knize Nevidomý hodinář, říká, že pravděpodobnost, že jsme vznikli díky náhodě, je tak nekonečně malá, že z jakýkoliv praktického hlediska naprosto neexistuje. Ale na to vůbec nezáleží, jelikož se to stalo a my existujeme. To znamená, že pravděpodobnost již nemá smysl, protože my již jsme. Tak dobře, my již existujeme, ale odkud přicházíme? Zatím nikdo nemluví, že my přicházíme z absolutního nic, protože jestli vy začnete komprimovat celou hmotu, pak v určitém okamžiku se dostanete na měnici se foton, který buď existuje, nebo pak neexistuje, který se skládá z absolutního nic. A pokud se podíváte na atom, který se skládá eventuálně ze subčastic kvarku, což znamená, že se skládá z absolutního nic, tak proč to má váhu? Pokud změříme všechno, z čeho se skládá atom, tak celkem to bude mít nějakou určitou hmotnost X, ale celý atom váží nekonečně víc, než je hmotnost X. Tedy nic skutečně váží více, než něco, co se skládá z nic. To je kvantová fyzika. Kvantová fyzika, to je zmatenost v porozumění toho, odkud vše vzniklo a proč je to nevyhnutelné, že to se muselo vzniknout z ničeho. A když tvrdíme, že Bůh stvořil všechno z ničeho, pak podle jejich názoru jsme šílenci. A co je to absolutní šílenství? To je víra, že nic
nevzniklo náhodou z ničeho a vytvorilo všechno. Toto by mělo být absolutní šílenství. A když si dokonce věříte tomu všemu, pak otázka, odkud přicházím, zcela vázána, a to je podle kvantové fyziky, ke světlu. To je základ všeho. A to největší mozky světa nejsou schopni to pochopit. My jsme kvanty světla. Ve světě, kde dominuje tma. Budíš světlo. Jaká úžasná definice. Jaká úžasná definice. Tak, proč jsme tady? Jaké je naše poslání? Izajáš kapitola 43. Podívejme se na sedmý verš. Zde se píše, každého, kdo se nazývá mým jménem a koho jsem stvořil pro svou vlastní slavu. Izajáš kapitola 42, 12. verš, ať přepisují Jehovovi slavu a na ostrovech ať vypráví dokonce o jeho chvále. Proč jsme tady, podle Bible? Abychom velebili Boha. A jak budete velebit Boha? A co je to slava? Co je to slava? A co to znamená vzdávat chválu Bohu? Co je mým posláním? Já musím být světlo, já se skládám z fotonu, jsem nic, co se stává všem skrze hlas a slovo Boží. To je neuvěřitelné. A já existuji, abych byl fotonem ve světě tmy. Chci vám přečíst text z Ducha proroctví. Ti, kteří přijmou slova Krista a dají duši pod jeho ochranu, život pod jeho vedení, najdou klid a pokoj. Nic na tomto světě je nemůže postihnout, protože Ježíš je povzbudil svou přítomností. V dokonalém světě spočívá dokonalý pokoj. Hospodin praví, udržuj ho v trvalém míru, protože tobě důvěřuje. Izajáš 26. kapitola, verš 3. Naše životy se mohou zdát zamotanou spletí, ale když my vkládáme své životy do rukou modrého mistra, tak on zvolí takovou životní cestu a charakter, které budou sloužit k jeho vlastní chvále. Tak co je naším posláním? Proč jsme byli stvořeni? Abychom chválili Boha. A co to znamená? A postava, to znamená charakter, která vykazuje slavu, je postava Krista. Není to nádherný? Před lidmi a anděly Satana se ukazuje jako nepřítel člověka a ničitel. Bible ho nazývá tmou a tma je absence světla. Kristus se jeví jako nejlepší přítel člověka a jeho vykupitel. Jeho duch bude rozvíjet v člověku všechno, co zušlechtí jeho charakter a jeho důstojnost. Jak to vypadalo na zemi, když Pán řekl, budíš světlo? Neříkali tomu Biblii abusos, abys, což znamená propast, primární chaos, žádný pořádek, žádná struktura, žádný kvark, triáda kvarku, dolní kvarky, fotony, nic.
A pak se tady dále píše. A tak dal jim Bůh ducha nebojecnosti, ale síle a lásky a cudnosti, povolal nás k dosažení slávy charakteru našeho Pána Ježíše Krista. A teď na otázku, proč existují, nebo co je naším posláním, jak odpovíme? Jen jeden jediný cíl. Být světlem. Být fotonem. A všechno, co jsem podle kvantové fyziky, se rozkládá na světlové jednotky. Takže my jsme byli stvořeni proto, abychom byli paprsky světla. A je to natolik velká pocta, že Bůh umístil toto nové stvoření uprostřed tmy. Proč? Aby navždy zlikvidoval tmu. Není to vysoké poslání? Velmi vysoké poslání. Není tomu tak? Neuvěřitelné poslání. Ani mi to nejde do hlavy. Izajáš, kapitola 58. Vy asi znáte tento text. Volej z plného hrdla, nezdržuj se, pozvedni hlas jako roh a pověz mému lidu o jeho zboužení a Jakobovou domu o jeho hřichích. Není-li to přesně to, co bychom měli dělat? Verš 6. Což není půst, který volím tento, abyste uvolnili okovy ničemnosti, abyste rozvázali pás tíče icha a poslali zdrcené na svobodu a abyste přirazili každou tíč icha. Není to, abys rozdělil svůj duchovní chleb a s chladovým a abys přivedl do domu strápené lidi bez domova. A v případě, že bys viděl někoho nahého, že ho překryješ Kristovou spravedlností, pak by se rozbřesklo tvoje světlo právě jako usvít a rychle by vyrazilo tvoje zotavení. Spravedlnost tvá půjde před tebou a sláva Páně bude odměnou tvá. Nevšimli jste si něco v těchto verších? Proč jsme byli umístěni na této planetě? Abychom zastupovali Boží charakter. Byli jsme spoženi x milionkrát z nic. A toto již není vědecká stupidita, teď je to vědecký vysoký sloh. A to nehledě na to, co tomu všemu říkají tyto největší ateistické mozky světa. Ve skutečnosti oni zašli natolik daleko, že říkají, božský faktor jednou zničí tuto planetu. A teď se připravuje na velkou destrukci, která přijde rychlosti světla. Ale já mám zprávu pro ně. To přijde rychlosti myšlenky. Tak proč jsem tady? Bible obsahuje tolik krásných věcí, ale já nebudu číst je všechny. Kazatel, kapitola 12. My vždy myslíme, že tato část se vztahuje k lidem, kteří již zestárli, ale dnes mluvíme k mladým lidem a tak pojdeme se podívat na toto dvojí využití. Pamatuj tedy na svého vznešeného tvůrce za dnu svého jinožství. Mladé lidé, věnujte pozornost a poslouchejte, dokud nepřijdou neblahé dny, nebo nadejdou léta, když řekneš, nemám v nich potěšení, dokud se nezatmí slunce a světlo a měsíc a hvězdy a vrátí se oblaka a potom liják.
V deň, kdy se budou chvět hlidači domu a muži s životní energií se ohnou a ženy, které milou, přestanou pracovat, protože jich ubylo, a pani, které si dívají u okén, shledají, že je tma a dveře do ulice se zavřou. A tady to nám říká, mandlovník nese květy a luční kobylka se vleče a touha zmizí. Tady se mluví o starší a o tom, co se stane s každým z nás jednotlivě. Ale tady taky se mluví o světě, který stárne. A tak se dostáváme do doby, kdy praví nás, náš pán, nebudeme mít v nich potěšení, kdy světlo, měsíc, slunce se zatmí. Stalo se to někdy v historii? Bylo tam den tmy, kdy hvězdy padaly? Ano, nebo ne? Máme co dočinění s časy a daty. A hlídači domů budou chvět. A kdo jsou tyto hlídači domů? Jsou to boží lid v kostele. Budou chvět. A milouci přestanou mlít, protože jich ubylo. Více a více lidí se obrací k bajkám a ateismu a školám, jako je tato, je nutné reprezentovat světlo. Školy, jako je tato, musí být majákem ve světě tmy, kde hlídači domů budou chvět a milouci již přestanou mlít, protože již nebude ubílí, nebude duchovní potravy nakrmit každého a oni přestali a dvěry jsou zavřeny. Neříká nám duch proroctví, že na konci času dvěry jsou zavřena? Ano, nebo ne? Nebudeme moci vstoupit do domu. Pamatujte svého Stvořitele, než bude odstraněna stříbrná šňůra. Já jsem byl fascinován tyto slovy, protože když jsem ještě patřil k okultnímu světu, jsem si jist, že si to vzpomenete, tak tam hodně se mluvilo o stříbrné šňůře, která poutá duši k fyzickému tělu. Tak dobré, ale okultní svět neví, že fyzické tělo není nic jiného než foton, který není ničím jiným než prázdnotou světa. Takže v podstatě jsme všichni, všichni se skládáme z ničeho. Proto taky duše, tak nebo jinak, není nic jiného než nic. Taková věc neexistuje z hlediska fyziky. Ale co tehdy je stříbrná šňůra, která nás spojuje? Stříbro je symbolem poslušnosti, odděluje dobro z ničeho a touto stříbrnou šňůrou poslušnosti jsme spojeni s jedním zdrojem. A tímto zdrojem je Bůh. To je důvod, proč kazatel nakonec přišel k 10. verši. Shromažďovatel se snaží najít líbězná slova a napsat správná slova pravdy. Slova moudrých jsou jako volské bodce a právě jako zatlučené hřebíky byla dána jedním pastýřem. Takže komu bychom měli být připoutáni stříbrnou šňůrou? Ke Kristu. Všechno bylo vyslechnuto. Mládež, poslouchejte pozorně. Bojte se Boha a dodržujte jeho přikázání. To je totiž celý závazek člověka. Vždyť dílo každého druhu Bůh přivede na soud vaše fotony světla a to je důvod, proč jsme tady. My existujeme proto, abychom reprezentovali charakter Boha ve smíru. My jsme moderní. My jsme v čele vědeckých ambicí. Jsme cesta kupředu pro kvantovou fyziku a my jsme ve světě tmy. A teď, kam mířím? Jaký bude můj konec? Jaké poselství mám povědět lidem? Boj se Boha, dodržuj jeho přikázání, nebo to je celý závazek člověka. Jednou chci stát před stromem života, zjevení kapitola 22, verš 14. Blahoslovení jsou ti, kteří dodržují jeho přikázání, aby měli právo na strom života. Jednoho dne budete stát u stromu života na moři ze skla smíšeného s ohněm. Nebo budete hozen do dalšího ohně, což je druhá smrt. Co se stane, když vybuchne atom?
Uvolní se obrovské množství energie. Tomu se říká jaderný výbuch. Ale ještě více energie se uvolní, když dva atomy se sloučí. Tomu se říká termojaderná fúze. A to zatím mluvíme pouze o delení atomu. A co se stane, když se uvolní energie kvarku? Neuvěřitelné, neuvěřitelné. Nikdo dokonce není schopen ani představit množství energie, která se uvolní, pokud změníte nebo zničíte kvarky v tom, co oni byli původně. Oheň vyjde a pohltí je. To bude nejvíce destruktivní silou, kterou tento vesmír kdy viděl. Nikdo neví, jak kvarky mohou se udržovat ve trojice a jaké síly je drží pohromadě, protože pokud budou moci se uvolnit, bude uvolněna tak obrovská energie, že vychladí vše kolem. Kdo všechno drží pohromadě? Bůh. Slovem ze svých úst. A teď oni nazývají tuto hmotu, která není ani hmota, která není nic a co všechno drží pohromadě. Oni říkají tomu temná hmota, anebo nazývají to božským faktorem. Ale přitom nevěří v Boha. Co je naším posláním na tomto světě? Musíme se držet pohromadě. Pokud budete se držet spolu, držet pohromadě, jste naživu. Pokud nejste spolu, pak jste mrtví. Pokud nemáme spojení s Kristem a pokud jeho slovo nás nepodporuje, skončíme existenci v požáru explozi. A to dokonce oni sami říkají. To je zarážející, když si přečtete, co říkají moderní fyziky a porovnáte to s knihou Zjevení. Je to neuvěřitelné. Proč jsme v tomto nepořádku, v jakém jsme? A proč bychom chtěli být ve spojení s Kristem? Protože se nejedná pouze o spojení fotony. Ano, vy se skládáte z fotonu, ale měli byste reprezentovat Boží charakter, který je představen jeho tváří. Uvidět Boží tvář. Chtěl bych vidět, jak to bude vypadat. Na nebesích vidět Boží tvář. Vidět moudrost, která sama se sebe odhalí na věčnost a možnost rozumu schopného chápat. Existoval někdy na této zemi alespoň jeden rozum, který by řekl, že disk je plný, jako pevný disk, myslím, a vyžaduje performatování. Jakou počítače? Ne. Nebylo. Jaké jsou možnosti vašeho mozku? Jsou nekonečné. Lidstvo nikdy nevytvořilo něco podobného tomuto zařízení. Myslí si, jak jsou chytrý, ale to je proto, že objevili počítač a pevný disk. Není nic podobného tomuto pevnému disku, ukazuje na své hlavě. Měli jste někdy situaci, kdy jste řekli sami sobě, vyklouzlo mi to z paměti. Nemohu vzpomenout, jak že se ten člověk jmenuje, a pak si říkáte, ah, zapomněl jsem. A pak si někde půl dne povídáte a najednou si zavoláte, aha, vzpomněl jsem. Vzpomínáte si na to, stávalo se to vám někdy? Tak co se stalo? Jste odeslali impuls vašemu mozku a přikázali, získej soubor ten a ten. Tak to vypadá, máte obrázek ve vašem mozku zapsaný RNA a tedy geny pohledávají všechny stránky, které byly vytvořeny. Úplně všechny. A prask nalezeno. A teď, kdyby tento proces byl nepretržitý, bez ohledu na to, co si myslíte, bez ohledu na to, co vidíte, a bez ohledu na to, co si učíte nikdy, na to nezapomenete.
That's the unfallen mind. They didn't have books in the antediluvian world. I cannot wait to be in heaven. То би було скрили, Джану. Таковий би розум предпотопний світі, не мели вони книги. Не можу се дочкати, аж се достану на небі, покуд би всіхні ці то великі ведці. Покуд би Ейнштейн жекав, не можу се дочкати увидеть Божий твар, похопив вубець, що жекав, протоже Божий твар знамена його характер, здах. Хоче видеть Божий характер, лише попирає його екзистенцію. Хочете то люди захранити, а ви бісте таки мали то вжити по їх спасенні, протоже існує в такові ситуації, яко некдо кдесі жекл, єдною сім мовив з чоловіком, який став атеїстом, як міле се дозвідав правду по летех, жекл, же не буде моці сміжити християнський погляд на світ, се светем, ве керем умирае дети, ве керем дети терпи, где некоторые из них умирае хладе. Урчите был иный способ, як вырешить тенто проблем. Урчите всемогуцый Бог могл бы тенто проблем вырешить, аниж бы дохазило к тому, же дети умирае. А то и дувод, проч не хце быть с Богом, и гдыш Бог урчите экзистует. Але сам си їсть, же Бог мислил над тимто проблемом. А сам си їсть, же Бог тито умирайці деді віді. А проч не хава деді земжить? Протоже ми служиме Богу, ктерий не бере туто залежитост, яко я. Ми служиме Богу, ктерий бере на себе наслідки. Але не він прийма наслідки се слови. Ах, є ми то літо страшні. Але прийма наслідки на себе, ставаєці се слови. А то знамена, що Бог весь міру, який жекав, будеш світло, се розходив приймут наслідки в цілем розсаху, а то не єн про вас, але за вас, як у свій криж. Є то феноменальні. Проч було потреба то уделати? Прото, аби справедливість та справедливість се поткали. Тьма є абсенція Божого характеру. Світло є притомність Божого характеру. А не мали Бог зазнаменали код Його характеру про нас? А тет млади люди, який є назв тогото записаного коду Божого характеру? Те сов Його приказання. Бой се Бога, а додержуй Його приказання, небо то є цілий завазок чоловіка. А так тоді то є записане код Божого характеру, а то повзе в рамці тогото коду світло, а мир, а покой могу екзистувати. Вне тогото рамце то екзистувати не може. Покуд си некто зволі порушити код треба, я не хці мити своє ДНА, так просто не буде екзистувати. Не хці предати своє ДНА своїм потомкам, якщо си то жекнете, але в тому припаде не будете мити дети. І сов то біологіцькі закони. Obdobně, pokud nechcete sledovat deseti přikázání, pak nemůžete být foton světla. A pokud nemůžete být považován za foton světla, nemůžete existovat. Je to velmi jednoduché. To je, pokud někdo říká, že nechce, znamená to totéž, že nechce existovat. A pokud Bůh nikoho nenutí, pak přestane existovat. Řekne, foton, vracej se k ničemu. K ničemu. A to se stane. A tak to, čemu se říká hřích, přišlo na svět a Bůh ho dovolil pro konkrétní účel. A teď ateista říká, proč by to dělal? Neexistuje lepší způsob prostě ho zastavit? Tak dobře, a co když jste milující rodič?
a druhý rodič se stal padouk. Stal se zlým monstrem s násilnými myšlenky a perverzní povahou. A jednou se stane, že tato osoba unese vaše děti, odvede je a vychová v nich svoji povahu a obrátí děti proti vám, milujícího rodiče. Takže děti budou se dívat na věci jen pohledem zlého rodiče. A milující rodič může říct, chci se zbavit zlého rodiče. Jaká bude? Jaká bude reakce děti, když přijali jeho pohled na věci? Právě jste dokázali, že v této situaci netvoříte vy. A tak se nemůžete zbavit zlého rodiče, protože ztratíte své děti. Začnou vás nenávidět ještě víc. Pak jaké je tady řešení? Prokazovat svoji láskou s nadějí, že pokud jim nabídnete svobodu volby, uvidí lásku a pochopí ji. To je jediné řešení. A pak, až přijde čas, když každý udělá svou volbu, pak tehdy bude moci ukončit tuto situaci. To je příčina, proč jsme v takovém nepořádku. V němž se nacházíme. A jediné řešení. Jaké je řešení? Poslední otázka Velké pětky. Je psáno ve jménu Boha Stvořitele. To je jediné řešení. Není jiného jména pod nebem a na zemi, kterém bychom mohli být spaseni, než jméno Ježíše Krista. Protože On je ten, kdo je světlo, On je ten, který drží všechno spolu a pravidlo života je napsáno v jeho zákonech. A teď chci se zeptat vědce ateisté, moje přátelé. Proč navzdory skutečnosti, že chtějí zůstat ateisty a odmítají Boha, vnímají krásu, přijímají vztahy, přijímají veškeré schopnosti člověka, ale odmítají zdroj všeho toho. Chtěl bych se vás zeptat, proč tvor nebo existence jako tato je založena na vztahu? Vidím spoustu vztahu, vidím vztah mezi mužem a ženou. Chtěli byste mít manželku, kterou byste nikdy neviděli a nikdy si jej nedotknuli? Nikdy si s ní nemluvili. Neměl by každý z nás se dívat do tváří osoby, s níž má vztah? Ano, nebo ne? Je to tak? Co chcete vidět? Záda, když je po všem, nebo chcete vidět tvář? Pokud máte rádi někoho, chcete říct si, otoč se, chci se podívat tobě dozad. Nebo chcete říct si, chci se podívat tobě do očí. Co chcete udělat? Která matka chce mít dítě bez vztahu? Co je to za rodina bez žádného vztahu? A co ohledně citu matky k dítěti, nebo otce k dítěti? Matky k manželu, manželu, bratra k sestře, sestry k bratrovi, dokonce celé lidstvo je založeno na vztazích. Ano, nebo ne? Tak proč bychom měli znevažovat Boha, odmítají ho ve vztahu? To je nejvíce absurdní myšlenka, nejubožejší a mrtvý pojem Boha. Pokud pro vás Bůh není Bohem vztahu, pak to není skutečný Bůh. Buddhismu není osobnost Boha. Jiná náboženství, která mají Boha jako osobnost, popisují ho jako tyrana a vy z něho máte natolik strach, že byste ani nechtěli být vedle.
будиш светло. Тато слово знаменає, або представує Бога, Божі ласку, Божі доброту. Так як є рішення? Рішення спочива в особності. Рішення є в особі, яка вказує його характер. Хочу, аби ви отвірили другу книгу Петра, капітула 1. To je tak fantasticky napsáno. A pojďme číst od druhého verše. Láskavost vám a pokoj čestným poznáním Boha a Ježíše, našeho Pána. Pokud nebudeme mít znalost, pokud nepochopíme, jak to všechno dát dohromady, nikdy nebudeme rozumět příběhu, jelikož nám jeho božská moc velkoryse dala všechno, co se týká života. Vidíte, o čem je tady řeč? To je Bůh, o kterém hovoříme. Dal všechno, od fotonu až do vztahu. Je to tak. Všechno, co se týká života a zbožně oddanosti skrze přesné poznání toho, kdo nás povolal prostřednictvím slavy. Chápete, co s tím myslí? To ukazuje charakter. A ctnosti, skrze tyto věci nám velkoryse dal drahocené a velmi velkolepé sliby, abyste jejich prostřednictvím stali podílníky na božské přirozenosti, božské podstaty, jak jsme byli stvořeni. Podle kterého obrazu vás stvořil? K obrazu svému? On vás stvořil k obrazu svému, to znamená se svým charakterem. Ve stejném světě jako jeho. Abyste jejich prostřednictvím stali podílníky. Jaká báječná slova? Podílníky božské přirozenosti. Můžete se podílet na tomto charakteru. Vy jste unikli porušenosti, která je ve světě skrze chtíč. V odpovědi přispějte veškerým opravdovým úsilím. Dodejte ke své víře ctnost. Máte-li víru v Boha, to nestačí. Musíte přidat tomu ctnost, musíte se změnit, musíte se stát dobrým, pokud jste byl špatný. Dodejte ke své víře ctnosti, ke ctnosti poznání, k poznání sebeovládání. A Bůh vám dovolí narazit čelem do zdi vícekrát, abyste se naučil sebeovládání, a k sebe ovládání přidali vytrvalost. Nikdy. A nikdy se nevzdávajte, mladé lidi. Pokud vás život sraze na koleno, vstavějte, sraze opět vstaňte, opět. K vytrvalosti, zbožnou oddanost, ke zbožně oddanosti, bratskou naklonost. A ke bratské naklonosti, lásku. A slovo, které používám, je agape. Je nádherné. Protože Ježíš bojoval s tím poté, co ten ho odmítl. Ježíš mu řekl, miluješ mě? Řekl agape, nebo agapeu, pokud se vám to líbí. A on řekl, ne, já tebe filia. Já nemohu milovat jako Bůh. Ty agape mě? Je mi líto, mohu jen filia. Ježíš přistoupil k němu dole na jeho úroveň, ty filemě, a on říká, ty víš, já filiate, ale obětovávou láskou ukázal jsem svou slávost. A tady prosím, on jde na Petru v žebík a říká, vyrůstejte dále, stoupejte po schodech nahoru, vyrůstejte a dostanete se tam, kde chce, abyste byli. Dosáhnete obětovávé lásky. Izajáš, kapitola 6, poslední slova a já vás ušetřím dalšího trápění. A pojďme číst. Pojďme číst od verše. Proč nepřečíst toto?
To je miesto, jak Izajáš videl Boha v kapitole 6. V roce, kdy zemřel král Uziáš, videl Isem Pána, sedícího na trůnu vysokém a jeho roh ho naplňovalo chrám. A pak uviděl serafiny, andele a křičeli. Svátý, svátý, svátý je Pán zastupů. Oni popisují jeho charakter. A čepy prachy se začaly trást při hlasu toho, jenž volal. A on se ohledl a porovnal sebe s tímto krásným charakterem Boha, stělesněného v takovém modelu, který umožnil existence života. A řekl, bedání, vždyť jsem naprosto umlčen, protože jsem muž nečistý rtů a bydlím mezi lidmi nečistý rtů. A mé oči viděli krále, jsem ztrácen. Moje fotony se rozpadnou, moje kvarky zmizí. Na to ke mně přiletěl jeden ze serafínů a v jeho ruce byl žhoucí úhel, který vzal kleštěmi z oltáře a přistoupil k tomu, aby se dotkl mých úst a aby řekl, pohled, tohle se dotklo tvých rtů a tvé provinění odešlo a tvůj hřích je usmířen. Tak on nebyl dokonalý, byl to nešťastný člověk, nečistý rtů, žijící mezi lidmi, nečistý rtů. Stejně jako my všichni. Ale pokud bychom dovolili Bohu dotknout se nás žhoučím uhlím, protože Bůh je oheň, stravující, pak co se bude dít? Vy budete očištěni od hříchu. A začali jsem slyšet Pánův hlas, jak říká, koho pošlu a kdo pro nás půjde. A on přistoupil k tomu, aby řekl, tady jsem, pošli mi. A to je to, co chci říct, mladé lidé. Jsme vyvoleni ne proto, že jsme lepší než ostatní. Jsme pravděpodobně více ubohé než kdokoliv jiný. Jsme vyvoleni ne proto, že jsme prokročilejší než kdokoliv jiný. Protože všechny tyto velké věci jsou geniální. Ale Bůh je nazývá hlupáci, nebo ne? Co pak neřekl blázně, řekl ve svém srdci, že není Bůh. A tak jste vy, malé fotony světla žijící ve světě tmy, které jsou pohlceny tmou, protože jsme všichni zbaveni Boží slávy. A teď Bůh ve smíru vám řekne, dovol mi dotknout se tvých hrtů a tvůj hřích bude očištěn. A pak zvolá do prázdna, koho pošlu a kdo pro nás půjde. Co to znamená? Kdo bude reprezentovat Boha ve smíru pro lidstvo? A ten muž, který právě řekl, jsem člověk nečistý rtů, pošli mi. Moje otázka zní, řeknete to sami? Řeknete, Bože, já jsem ubohý, ale pošli mi. Uděláte to? Pokud my tak učiníme, tak splníme poslání, pro které existujeme. Pomodlíme se. Nebeský Otče, to je velká čest být fotonem světla uprostřed tmy. Jaká čest být dotknut Bohem ve smíru, který proměňuje slabé hříšné lidi v posle velkého já jsem. Pomož nám se stát části božské přirozenosti a pomož nám, abychom tě správně představovali. V jménu našeho Pána Ježíše. Amen.